Martino, jsme tady na křtu knihy Deprese není depka. Jakou vy máte zkušenost? Věřím, že určitě za svůj život jste se setkala s něčím takovým. Tak já bych o těch opravdových depresích vůbec vlastně neměla mluvit, protože to jsem naštěstí, ale opravdu naštěstí nikdy nezažila. Několik depresivních lidí samozřejmě znám a vím, že s tím není lehký život, ba naopak, takže naštěstí tu těžkou formu deprese neznám. No a takové ty malé drobné depky, to máme všichni, co si budem říkat. A s lidmi, kteří právě tu klinickou depresi měli a setkala jste se s nimi, je to někdo z vašich přátel, někdo, komu jste chtěla třeba sama pomoct a vlastně jste zjistila, že to nejde, nebo jestli vůbec to jde, něco takové? Nevím, nemám s tím takhle tělo na tělo, s tím zkušenost nemám, protože Juraj, můj přítel, deprese měl, ale taky se dají zařadit, jako nebyly to ty, kvůli kterým by musel být internována tak. To ne, ale depky měl a bylo to, bych řekla, až úsměvný, protože já jsem odešla koupit brambory, to znamenalo 6 minut být mimo domov, a odcházela jsem od člověka, který slunce svítilo, život byl zalit jako nádherným svitem a vrátila jsem se k člověku, který tam seděl a byl úplně, kde seš? Já jsem říkala, šla jsem pro brambory. A on říkal, ale teď seš dlouho strašně pryč. Já jsem říkala, 6 minut jsem pryč. No to bylo strašně dlouho, teď to je prostě ten svět a... A díval se jenom na zprávy. On prostě se dokázal podívat na zprávy a vzal si to všechno tak osobně a tak ho to potrápilo. A tak to na sebe převzal, že prostě okamžitě měl černý náhled na svět. A jak jste s tím uměla jako pracovat s takovouhle náturou vlastně? Žít s někým takovým jako bylo určitě těžký do jistý míry. Ale nebylo to zas tak, jako nebylo to každý den, jenom mě to vždycky znova překvapilo, že to tak proběhlo. A třeba vás možná pobaví, že jednou takhle předvánoční depka přišla taková malá a já jsem fakt už nevěděla, co by. A tak jsem mu pustila film Láska nebeská. Určitě znáte, že spousta hevězd jedna vedle druhé, ve výsledku vánoční naladění a strašně dobré řemeslo, natočený film, je to nádherně. A ten Juraj, který říká, no nechceš mi doufám pouštět nějaký o lásce, film veselé, ještě ke všemu veselo hraje, já to nesnáším, nepouštěj mi to. Tak seděl ty 2 hodiny, díval se na ten film, takhle měl ty oči otevřený, rozsvícený a když to skončilo, tak řekl, no tak a teď můžou začít ty Vánoce. Nicméně, samozřejmě, bohužel, pan Juraj Herz už mezi námi není. Jak jste se vyrovnávala s jeho odchodem? Přijít to muselo, s věkovým rozdílem 30 let, to bych byla opravdu velký snílek, kdybych si myslela, že to nepřijde. Samozřejmě člověk doufal, že to bude později, že to nebude jenom 9 společných let, ale víc. Ale nějak tak jsem to tušila, že to jednoho dne přijde a proto jsem se snažila, a myslím, že i Juraj se snažil, protože to věděl, snažili jsme si to hrozně užít. Každou minutu, každou vteřinu, Juraj nikdy neodešel spát, když jsme třeba byli trošku jako pohádaní, trošku to skřípalo. Nikdy nechtěl, aby nad náma zapadalo slunce pohádaný, když jsme pohádaný. Takže ten se vždycky, každou noc, když jsme byli takové rozněvaní, tak se chtěl usmířit. A já zase vždycky, když odjížděl, my jsme bydleli v 6. patře a já jsem ho chodila doprovodit a koukala jsem na něj k výtahu a vždycky, když odcházel, tak jsem tam stála, protože jsem si říkala, jednou ho nepůjdu doprovodit a on se může nevrátit. A já celý život budu vědět, že jsem nešla. Tak jsem vždycky, když odcházel, stála u toho výtahu jako tyč
a mávala jsem. Ale přece jenom 9 let není málo. Jak dlouho se člověk vlastně s takovou ztrátou, nebo jak jste se vypořádala, jak dlouho to vlastně jako trvá, než jste si poprvé jako řekla, už to bolí míň? Žít se musí. To je taková věta, která vždycky zazní a já v podstatě nevím, kdo ji vyslovil, ale něco na tom je. Žít se musí, ale nežije se lehce a jsou věci, samozřejmě už nepláču od rána do noci, ale jsou určité chvíle a určité momenty, které se nikdy, ale opravdu nikdy zahojit nemůžou a tak nějak žít se musí. A jak by podle vás měl člověk nejlíp prožít ten život tak, aby si řekl na konci, prožil jsem ho krásně? Těžko říct, asi podle povahy. Já třeba, kdybych, tak to zase je trošku brzo, abych bilancovala, teda doufám, že je trošku brzo, ale kdyby to přišlo, kdybych věděla, že už dál to nepůjde, tak je pravda, že bych si řekla, ale zažila si strašně moc krásného. Zažila si moc hezkých věcí. Samozřejmě nebyly všechny sluncem zality, ale zažila jsem je, byly krásný a nelituju v podstatě, kromě pár drobností, kdy člověk ví, že nejednal dobře, že někomu třeba ukřivdil, ale není jich moc. Žila bych znova, jako jsem žila, ničeho nelituju a může to ještě nějakou chvilku trvat, ne? No to doufám, že hodně dlouhou chvilku. A proti takovým těm lehkým melancholím teda, nebo nějakým jako nevyloženě velkým depresivním stavům, jak s tím bojujete? Jaký máte nějaký rituál na to třeba, jak to zabít tady to? Tak já hodně jsem se právě s Jurajem poučila, že kouzlo a půvab filmu je strašně důležitý. Takže já, když se něco tak jako vkrádá a nemůžu tomu čelit prací, že jako jdu a pracuju a dabuju a čtu knihu a to, tak si zapálím svíčku, dvě, tři a po Jurajově vzoru si pustím nějaký film. Nějaký film, který za to stojí a který mi toho Juraje třeba i něčím připomene. A jaký je to film? No podle toho. Někdy vysloveně Jurajův, který měl rád Juraj, třeba on miloval svůj film Pasáž. Není to můj favorit mezi jeho filmama, ale hodně mi ho připomene právě proto, že on ho měl tak rád. A já zase mám z jeho filmu strašně ráda Zastihla mne noc. A ten není tolik známý. A ten mám zase ráda jenom já.